Josefově hody budu, už se stárci chystajú. To jsou slova z úvodní písně Dobrý večer kamarádi, kterou mužský sbor Josefov zahájil tradiční podlužáckou besedu u cymbálu. Přestože slavnostní večer zkomplikovalo počasí, na příjemném zážitku to rozhodně nikomu neubralo. Kvůli dešti se totiž jak umělci, tak hosté museli přesunout do klimatizovaného sálu zdejšího kulturního domu, kde společně odstartovali krojované hody. Stejně jako celé hody, tak i podlužácká beseda u cymbálu byla částečně benefiční akcí a podpořila obce postižené tornádem. Symbolicky se snažíme pomoci, ať už veřejnou sbírkou nebo prostě výtěžkem z hodu, nebo části výtěžku z hodu, věnovat těm postiženým obcím Lužice, Mikulčice, Moravská Nová Ves a Hodušky. To jsou podlužácké naše obce, kteří prakticky, ať už budou nebo nebudou mít možnost ve svých dědinách hodovat. A my samozřejmě je tady rádi uvítáme a můžou tady hodovat, jako by byli doma. Jsou to podlužáci jako my. Slavnostní večer nabídl nejen příjemné odreagování od všednodenních problémů, ale také představil vynikající zpěváky. Ty už tradičně doprovázala cymbálová muzika Zádruha z Dolních Bojanovic a omluvené slovo se postarali zkušení moderátoři Lenka Rebendová a Martin Klubus. Bylo to náročné hlavně v tom, protože jsme nevěděli, zda vůbec můžou nějaké akce být nebo ne. A tím, že vlastně byla korona, bylo veškeré omezení, tvrdý lockdown, tak fakt sbory netrénovali, prostě cymbálky, ani dechová hudba, lážečáka, my jsme opravdu do poslední chvilky nevěděli, zda vůbec hody budou, právě z těchto důvodů. Takže v tom to bylo složitější, komu co říct, kdo bude moc, kde bude moc, kdo si vlastně troufne přijet nebo ne, takže v tom to bylo fakt komplikované. Z těchto důvodů to bylo kratší, protože jsme nemohli pozvat všechny, nebylo to jisté, kdo bude moc přijet, jaké, kolik bude moc spustit lidí a aby někdo trénoval, když vlastně se ani nemohlo scházet, tak bylo to náročnější z toho důvodu. No. Jak se vám to líbilo, ten výsledek? Mně jo, až na ty moje předbere, které to bylo dobrý, ale tady je to vždycky fajn a sejdou se tady opravdu takový ty srdcaři, ty lidi, té dobré vůle a o to to je. A proto jsme to dělali i pro ty lidi tady z toho okolí a pro nás. Tak my se na ty hody těšíme a tím, že začalo pršet, tak nebudeme sedět doma. Prostě musíme na ty hody jít stejně a i tak a už máme to naplánované, tak budeme se bavit, a když prší. Hlasy jako zvon předvedli Tadeáš Janošek z Josefova, Jiří Salajka z Dolních Bojanovic, Marek Salaj z Karvatské Nové Vsi a René Zdříval z Josefova. Dále účinkovali Jana Osičková ze Starého Podvorova, Nikol Alea Stávkovi z Hodonína a Kamila Tomšiová z Rohatce. Solisty pak doplnil ženský sbor z Josefova, mužský sbor z Lužic a mužácký sbor z Josefova se svými solisty. Došel za ňu, hlavní poděkování samozřejmě zaslouží paní Rebendová, která připravovala celý program
Poděkování si zaslouží naše chasa a zaměstnanci, kteří se podíleli na přípravě ať už zeleného nebo tady kulturního domu, protože nám zapršelo, tak jsme museli být tady. A to poděkování zaslouží prakticky všichni, kteří jakkoliv přiložili ruku k dílu a hlavně ti, co přišli, cymbálka, zádruha, ozvučení. Ten výčet těch lidí, kteří jakkoliv pomůžou, tak je samozřejmě velký, přestože Josefov je malý, ale my jsme rádi, že vždycky k nám zavítají lidi v nepříznivém počasí a dobře se baví a ty hody, myslím si, že začaly velmi důstojně